znova uvádí v hlavních rolích v českém znění Jakuba Sajce a Bohdana Tůmu v německém seriálu Kobra 11. Co je to? Dobrý, stojí. Vběh tam pes. Žádnýho psa jsem neviděl. Před auto vběh pes, musí být v lese. Uvolněte to, jeďte. Rychle. Doprava. Televízia Markýza uvádza v hlavních úlohách v slovenském znění Pavel Višňovský Vladimír Hajdu v německém seriáli Kobra 11. Čo všetkým, čipe? Už to já. Bol tam pes. Aký pes? Žiadného psa som nevidel. Prebehol mu pred autom. Musí byť tu v lese. Hej, poďme, otočte sa. Ste v poriadku? Na pravú stranu. S touhle skořákou chcete někam doplout? No jasne. Nejsme žádný bečka. Hele, víš, že kdyby něco... Mám tvoje číslo. Na tomto se chceš doplavit na Nový Zéland? No jasné. Aspoň je to výzva. Je ti jasné, že keby něco, tak mám tvoje číslo. Ta je krásná, je fakt superová, jo? Jo, docela jo. Podívej se dovnitř. Ta vyzerá fakt dobré, fakt cool. Ano, ta je fakt cool. Pozri se dnu. Božinku, já jsem tak vzrušený, to je tak wonderful, baby, oh my god. Move your ass, let's go, competition, baby, Hele, hele. Tak, drama, baby, drama, come on, let's go. Co? O jaký fotce to mluví? Bože můj, jsem taky vzrušený, modná prehliadka, oh bože, úžasné, baby, pohni zadkom, Prestaň. Pojď. To je drama, baby, drama, pojďme. Čo? Aké fotografovanie?